Takže čau, já vás zdravím od dnešního videa. Dnešní video to je z obíčka a zase jsem ukázal nějaký error prostě. Tak to mě teda sere, to mě stává po několikátý, ale tak jo. Looks like we have been locked in dry to think okay. Klíč. O, tady je. Mám klíč. Hop. Ne! Prostě, uf, no. Prostě ne. Nemůžu to proskákat, prostě ne. Jo, dobrý. Zuby, fujky. To je mega nechutný. Tohle si vypnu. Lol. Co? Prostě já nemůžu skákat na ty zuby. Nemůžu na to skákat, no. Tak to je pěkně na houby. Zkusíme to ještě jednou, no. Dobrý, vyhrál jsem, nice. Ne, nevyhrál. O, já to dala! Aha, tak já musím tudy. No to troubí tam. Ne, nemám robuxy. Hey, would you like to buy a coil? Ne. to se povedlo. Ne. Do popisku videa dám odkaz na tu stránku, kde beru tady ty mýmy. Vůbec žlutej. Ne, to zabijí! Zabijí! Prostě, to nejde! Musím jako od znova, super. Já chci tady dát checkpoint. Modrý? Jo, modrý. Toto. Tak jo. What the f... Na co se tady dá? Jaký tlačítko, what the f... Tady? Tady? Ne. Tady. Jo, tady. Aha, já už to mám odemčen. Co to byl? Ty zuby mě zabíjej! Ale já jsem to proběhla jako šéf. Jako šéf. Ne.
Jsem zase chcípla. Tyba, ale co to je? Aha, já mám jít. No, já jsem debil. Kde to vzal? Tak ti taky, já mám box nějaký. Oh yeah. Pustí. A? Tf. On kouká prostě na zprávy, ne pohodička, u toho spínka. Ko. Proč? Aha! Prostě takový uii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 i
Oh, já jsem byl u toho blízko. Pohoda. To bylo lehký. Lidi jako what the fuck, proč jsou tady? Oh! Oh! Hovno, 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 hovno! To je konec? To je všechno? Jako vážně? Excuse me, what the fuck. Tak jo. Jedu nahoru, jedu nahoru, spadnu dolů. Tak jo, to je asi z dnešního videa vše. Tak jo, tak čau.